pojďme. Kubo, vedu Martina Chodůra, jestli máš práci na špeclích, ty rouských, které teď Martine budeme připravovat, tak klidně běžte takhle blíž ke Kubovi a dostanete práci. Můžete míchat. Ale nevím, co chcete. Martin může míchat a my jenom vysvětlíme, že tohle to je základ na špecle, na těsto. Tak, a máme v něm. Takže je tam vajíčko, máslo, mouka, sůl. Takový ten základ, takže teď se rozmíchá. Mouka hladká. Aha, ano. A já tam budu přijívat lehce vodu, jo? Když jsme se dostali tam, kam potřebujeme. Martin, výborný, mícha i když mísa je nakřivo. Šikulka, můžete se to klidně narovnat, Martine. Má to být teda, v podstatě to těsto musí být hodně hustý, musí být hodně rozmíchané, aby tam nezůstávaly hrudky. Takže budeš potom přisypávat mouku, když tak? Ano, budeš. Mám ji nachystanou dole, takže když bude potřeba, tak přisypnem. Klidně můžem pomaličku. Mm. A vedle už mám pánev. Pánev máš? Ne, ne, ne. Vedle už mám pánev a teď mám tady takové zajímavé suroviny všechny. Tak pojďme si něco říct. Martin bude míchat a my budeme povídat o surovinách. Jo, pořád míchejme. Já tam přisypu ještě teda trochu mouky. Tak, protože ty špecle mají být s něčím, čemu ty říkáš kotleta. Ano. A já čekala čerstvé maso a kotleta je kotleta v Kubově podání. Kotleta je tady, v podstatě je to krásná uzené kare nebo kotlet. Tyrolský zase, tyrolský špek, ten už mám předkrájený a má to výhodu to, že potom, když se to smíchá s těma špeclema, které za chvilku budeme vařit, tak to bude takové pěkně kus té uzené kotlety. Vezmeme s těma špeclema, s tím sýrem, no, je to takové příjemné. Teď v tuhle chvíli vezmu tu slaninu, jsem si tady lehce nechal zase rozpalit pánev, no, rozpalit, zahřát spíše. No, ta slanina nebo ten tyrolský špek má obrovskou výhodu, je lehce sušený, takže není to vyloženě pančeta, ale není to ani naše anglická slanina, takže pěkně pustí nějaký tuk a je to velice chutné a voňavé. Jo? Martin, myslím, vypadá trošičku zoufale, myslíš, že nebolí ruce, Martine? Já vás klidně vystřídám. Nebo já se taky můžu zapojit, kdybyste pohodě, chtěli. Tady dostane Martina a může míchat. Tady vám to trošku akorát zvýším, ať máme trošku nějakou rychlost. A to je pánovi. Super. Ono to teda bude trvat ještě, než vyvaříme i ty špecle, ale to je v pohodě. Tak jenom ukaž konzistenci, prosím, teda těsta. Ne? Ještě to není pořád ono. A můžeme říct něco o špeclích, odkud takže, se berou? Tak především jsou to germánské země. Ale můžeš míchat takhle? Jo, to znamená Německo, Rakousko, dá se říct ten vrch Itálie, to Tyrolsko, no, nebo Jižní Tyrolsko, tak tam je ideální, tam je to jako kdyby národní jídlo, jo? Proto taky tyrolské špecle. Jo? Dělají se v různých podobenstvích, dokonce i z různé mouky. Jo? Někdo dává polohrubou, někdo dává nějakou jinou. No a někdo třeba dělá hodně husté těsto a dělá dlouhé špece, skoro jako špagety. Jo? Tohle ještě pořád. Ještě řídky. Jo? Ještě řídky. Tak, už bude závěrečné finále. Martinec, která vaše kuchyně je tak oblíbená? Co tyrolské špecle, jo? Nebo úplně tak proč jiný? Proč ne? Já mám teda rád českou kuchyni, takovou klasickou, ale nemusí být moc tučná, ale takové věci. Ale v podstatě nepohrnu ničím. Já když vidím to sítko, které teda doma používám na halušky, tak ono je to v podstatě... To trošku evokuje, ano. Ale je to v globálu stejné, akorát s tím rozdílem, že halušky jsou z brambor a ty špecle, nebo třeba u nás by to mohly být nějaký noky, tak jsou z mouky. Pak jsou ještě krupicové noky, že jo, tak tam je odpalované těsto, jo, těch možností je více. Takže postup bude stejný jako u těch halušek, to znamená přes sítko vlijeme do vroucí vody. Jo. Tak vidím, že Martin tady, tak tam přidáme tu kotletu. Takhle. Dostáhneme, jak ty kotleti je teda ještě trošku cibule, jo? Nám to chytne. Kdyby bylo málo tuku, tak kdyby to málo pustilo, tak by to můžel zakapnout trochu olivovým olejem, nebo třeba přijat trochu másla, jo? Tak, tady jsme rozjeli na tu vodu. Tu vodu už není potřeba solit, ta sůl je vevnitř v těch špeclích, co je dobrý do té vody a já všeobecně vždycky, když vařím cokoliv, jestli těstovinu, nebo špece, nebo i halušky, tak trošku oleje do toho přidávám. Je to lepší, ono se to už k sobě nelepí, když se to dělá, jo, je takhle příjemnější, jo. Mm-hmm. Necháme to zavařit lehce, a to tu vychladne. A tě trošku leje, přijáme nebo másla? Asi trochu jo. Výborně. Co je důležité ještě říct k tomu jakoby, základu, který k těm špeclím potom přidáme? Tak ty špece se dají dávat na různé způsoby, jo. Buď to teda s masem,
nebo potom jsou to takové ty klasické käsešpecle, ty jsou s takovým tím vonavým sýrem hodně, jo, chci tě říct úplně jiné slovo, ale naštěstí jsem se včas zastavil. Takže dají se jenom se sýrem s bylinkama, anebo se třeba přidávají, můžou se třeba houby, i to maso, nějaké kuřecí nebo kotleta, panenka, odřezky hodně dělají v těch barácích. Na sladko. I na sladko určitě s mákem nebo s nějakou velkou omáčkou by se dalo udělat, jo. Co ta voda? Ještě ne? Ještě ne, no. A nemůžeme přidat trošku? Je to naplno, co může. Ale tenhle základ vypadá krásně a Martin má pochvalu, teda jak no, výborně. Se o to stará. Mě, jestli Martin ukážete na tu kameru, jak to vypadá ten základ, ten teda potom v podstatě pěkně smícháme s těma špeclema, se sýrem a ze všem ostatním. Co česnek, Kubu, do tohohle toho? Ne? Může se dávat, ale jako už to přebíjí všechny ty chutě, co tam jsou, jo. Je tam výborná slanina, nebo špek, jo, je tam výborná uzená kotletka a teď mi to vezmeme, hodíme do toho česnek a už to bude sám česnek, jo. Tak jdeme na to. Podržím to. Podržím. Tohle položím a tohle budu držet. Tak. Tak. Třeba se toho nebát. Máš nějakou fintičku, jak to? Mám na to fintičku, fintička je ruka. Fintička je ruka. Jo, protože všichni kuchaři nejradši vaří rukama. I když se na to prodávají dneska spoustu takových jiných zařízení. Jo. A vaříme jak dlouho? Dokud nevyplavou? Dokud nevyplavou nahoru, jak vyplavou. Špece jsou hotové, můžu se pokračovat. Martina, vás poprosím zastavit. No, dobře, Martin pochvala za míchání, Kuba pochvala za špecle a my nabídneme ukázku z nového filmu, který diváci brzy uvidí na obrazovkách České televize.